Dobrý den, dámy a pánové, vítejte u pořadu z webu, u pořadu, ve kterém se budeme dívat na nejrůznější, především strategické, ale hlavně zábavné webové hry. Dnešní hrou je hra Jacksmith, ve které, podobně jako kozel zahradníkem, se osel stane kovářem. Já přestanu mluvit a ukážu vám, o co se v této hře vlastně nám vidíte, že jsem sám hru nahrál poměrně hodně, 7,5 hodiny, což je neuvěřitelně dlouho, strašně moc zabitýho času, ale ta hra za to stojí. Uvidíte velmi brzy. Jak se budeme jmenovat? Budeme se jmenovat třeba Twingate, mě teďka tak napadlo. A hnedka se dozvíme, o co jde. Jack Smith, velice talentovaný kovář a jeho chlupatý společník, nestíhám číst. Užil si svoji práci, ale kovadliny. Ale on to je moc rychle, prostě ho nebavilo už dělat ty podkovy. A začala se prostě šířit válka, hnedka vám vysvětlím, jak to vlastně funguje. Tato hra má v podstatě dvě fáze. V první fázi, jakožto kovář, vybudujete zbraně pro své kamarády, pro své bojovníky. Ti pak vytáhnou proti monstrům a v závislosti na tom, jak dobré vytvoříte zbraně, budou dobře bojovat. Tady můžeme vidět, jaký nějací nepřátelé proti nám stojí. A my nyní budeme vytvářet zbraně podle objednávek, které budou přicházet. Pokud znáte sérii her Papas, kde vytváříte nejrůznější třeba palačinky nebo hamburgery, tak víte, o co jde. Tohle je v podstatě to samé, akorát že z prostředí války, z prostředí kovařiny. Tak, přišel se objednat zbraň, přišel se objednat meč. Toto je takový tutoriál, který nám ukáže, jak se to dělá. Takže otevřeme kraftovací okénko, je tady meč, dáme tedy dělat meč. Máme na výběr jeden druh meče, postupem času se nám samozřejmě otevřou další druhy zbraní, mečů. A můžeme si vybrat materiál, vidíte, měď. Je to základní materiál, máme ho tady nekonečno, použijeme tedy měď. Samozřejmě čím lepší materiál, tím potom lepší útok, lepší výdrž zbraní a tady vidíte čas, který je potřebný k tomu, aby se nám náš kov rozstavil a byl schopný. Tak teď kov přelijeme do formy, musíme velmi opatrně, protože kdybychom byli rychlí, tak to vycintáme a zbraň nebude tak dobrá, jak by mohla být. Tak dalším krokem musíme zbraň vytepat, takže pomocí 18 úderů kladiv musíme velmi precizně zostřit tuto zbraň. Vidíte, že se mi to, teď jsem trefil v správnou formu, vidíte, že mi to ukazuje, že mlátím do správných míst. Samozřejmě máte máte k dispozici jenom omezený počet úderů, musíte tedy rozložit chytře. Tak, teď budeme náš meč sestavovat, máme na výběr různé druhy, nevím, jak se jednotlivým součástím tohoto těch zbraní říká, prostě tady máme tuhle prkotinu. Opravdu nejsem kovář. Toto je naprosto základní, opět nemáme žádné speciální dispozici. Základní držadlo, nástavec a základní čepička. Já tomu budu říkat tak. Tak, meč jsme udělali poměrně dobře, co se sestavování týče. Vidíte tady jeho staty. Má má základní poškození, základní životy a má k bonusu poškození ohněm, což je docela dobré. Uvidíme, jak se to bude hodit, tak uvidíme, co náš bojovník svede. Myslím si, že to ještě nebude všechno, že ještě budeme dělat vaší zbraně, ano. Je to další objednávka, opět meč, pojďme na to. Jo. Samozřejmě se nám tady postavil do fronty, opět ohnivý meč, dlouhý meč, měď, Zde můžete vidět své objednávky, pokud se třeba dostaví nějaký nový zákazník, uvidíte to zde. Můžete přepínat potom mezi jednotlivými fázemi, vidíte, že máte k dispozici 4 kraftovací kotle, 4 kraftovací sloty, ve kterých můžete vyrábět. Samozřejmě potom to bude vyžadovat jakousi míru koordinace v pozdějších fázích za těch 7,5 hodiny, až budete mít nahráno, tak opět. Já už to mám trošku natrénovat, takže to je prostě tak vymlátím. Pokud bude ostrý po celém obvodu, tak to samozřejmě není na škodu, tak prásk, není to moc extra, ale je to. Samozřejmě musíte tady trefovat přesně do středu, kdybych to hodil třeba na kraj, vidíte, že je to OK, ale není to ono, takže musím trefovat malinko precizněji. Tohle bylo úžasné, bylo spíš skvělé. Tenhle meč je dobrý. Vidíte tady finální hodnocení svého meče, jak jste udělali dobrou práci při broušení, při sváření a tak podobně, hlavně při sestavování. Tak jo, ještě jeden meč, zapomínám. Když mluvím, zapomínám, co musím dělat, tak opět měď, samozřejmě základní materiál. Potom čím lepší, čím silnější materiál, tím samozřejmě delší doba sváření, respektive tavení. Pum, pum, pum. A co jsem to trefoval. Ještě mi zbyly pár ran, tak. Opět základní meč, máme 3 šermíře, uvidíme, jak se to bude. Hele, perfektní, super, dobrý.
Tak. Tenhle meč je sestavený naprosto dobře docela. Tak, tady dostáváme jakýsi bonus za to, že nám ještě zbyl čas, bonusové krystaly, za které si pak budeme kupovat různé plány zbraní a různé suroviny. A vidíte, že jdeme proti svým třem nepřátelům, uvidíme, jak jim to nedáme, nějaký netopír. Je tady válečná fáze, vidíte, že postupem po každou ranou pouští různé suroviny, které samozřejmě musíte kurzorem své myši sbírat, nesmíte je tady nechat, respektive neměli byste, protože to jsou poměrně důležité suroviny. Vidíte, že tady máme tohle asi bronz, hádám. Tak, zatím to jde velmi dobře, myslím si, že moje zbraně v tomto kole budou velice účinné. Zde můžeme vidět životy mých vojáků, respektive výdrží jejich zbraní. Zde můžeme vidět své nepřátelé, myslím si, že tohle vyhráme naprosto bez problémů. Získali jsme, koukal jsem, nějaký speciální nástavec na meč. Respektive na sekeru, no na sekeru ne, jenom na meč. Sekery se dělají trošku jinak. A jsme vítězové. Pokud samozřejmě porazíte všechny nepřátelé, získáte ještě takovou speciální truhlici, ve které jsou různé hlavně plány zbraní, plány speciálních epických zbraní, které je dobré sbírat a postupem času samozřejmě i vytvářet, pokud na to budete mít. Tak reklama, pokud na to budete mít dostatek, máme luk, budeme dělat luky, tedy v tomto kole hádám. Tak, pak budeme dělat štíty, sekery a tak dále. Tak vidíte, že nám tady přibyla položka designu, máme tady tedy design, nový design luku. Pokud budeme splňovat všechny podmínky, můžeme vytvořit tento luk. Vidíte, že tady jsou vlastně různé součásti, vidíte, že máme naprosto všechny. Krom nevím, jestli budeme mít dostatek železa, ale myslím si, že ano, musíme si to zapamatovat. Zde si nemusíme si to pamatovat, můžeme si to označit. Ono vám to pak při sestavování ukáže ty části, které chcete. Hlavně nesmí zapomenout, udělat železní luk. Tak přijde nám sem ten ptáček, který mu uděláme luk. Luk, mrazivý luk. Iron, nemáme železo, do prdele. Market? Ne, nemůžeme na market ještě. Argot. Tak já mám bronzový, ok. To mě mrzí, chtěl jsem udělat speciální luk. Tak prasátko, co bys rád, asi meč, viď? Samozřejmě tady máme, vidíte, jaké příšery, jaké uspořádání příšer vám půjde, toto jsou samozřejmě základní. Ale s postupem času samozřejmě různé zbraně, když se podíváme zde, mají různé atributy. Tenhle meč je třeba ohňový, jsou to potom ještě bleskové, jsou tady ledové a tak podobně, které se nám budou odmykat postupem času, jak vlastně budeme pilovat umění kuně. Jak budeme pilovat umění vyrábění zbraní a potom to samozřejmě budete muset sladit s tím, jaký nepřátelé budou. Pokud budou samozřejmě třeba ledoví nepřátelé, uděláte ohnivý meč a obráceně tak. Luk se samozřejmě dělá trošku jinak, musíte ho natáhnout. Pokud možno na obě strany stejně, tohle je naprosto precizní. Tak držadlo, vidíte nejrůznější bonusy, které to dává. Já samozřejmě tohle použít nechci, protože to je mám na ten speciální luk, takže hodím tuhle stu. Ani tohle použít nechci, takže udělám tohle a tohle taky použít nechci, takže to bude naprosto základní bronzový luk. Ale perfektní, ok. Tohle jsem přetavil, já už vidím, že jsem přetavil ten meč, už to vidím. Hele, 100, super. Tak, přetavil jsem meč, no to bude průser. No, meč bude praskat, ok, tak uděláme ještě jeden meč, tenkrát nesmíme zapomenout, že děláme meč. Bronzový nemůžeme, ok. Nezapomenout. What? Jo, to je ten meč, který jsem chtěl dělat. To je rozpraskané, až tohle hezký není. Tak. Návrat. Samozřejmě, když budete mít potom 4 kotle v provozu, jak je to docela makačka, musíte jednotlivé fáze dobře naplánovat. Tohle to bylo naprosto nezodpovědné ode mě, co jsem udělal a myslím si, že mému svěřenci se tento meč líbit nebude, nicméně máme tady speciální nástavec pro meč, takže to trošku napravíme tím, že mu dáme speciální nástavec, který mu přidá do životů a útoku a doufejme. Stal jsem bonus za to, že jsem udělal 5 zbraní, wow. Tak a jo, to byl tenhle meč. Bum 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 bum. Dobrý, jo, docela to trefuju. Ha. Tady jsem nechal volný místo. Tady tou stranu nemoť, prosím. Tak, tenhle bude mít extra životky. Hop. Tak, základní souboj. Doufám, že 4 nepřátelé dokážeme zdolat. Myslím si, že s těmi lepšími zbraněmi, které máme, to snad půjde. Ani jsem si nevšiml, jaký jsem měl postih za to, že jsem udělal tu špatnou zbraň. Doufám, že nemoc velký.
Tam to bude zůstat. Potvoro. Tuf, co to provedl. První byl v pohodě. Nový nepřítel. Tak, co pak tohle věc umí? Tato kytka hnusná. Mají co plivat určitě. Uše. Masí žravka. Tohle nevidím dobře. Tohle nevidím vůbec dobře. Bronzový luk, samozřejmě trošku pevnější než jeho předchůdce, ale myslím si, že nebudeme z toho... Že nebudeme z toho dosáhnout na... Když tohle ten meč je trošku horší. Kvalitativně. No tak, nesmí udeřit po druhý, neudeří po druhý, kurňa. Hergot pes, nevím. Vidíte, že jeden z mých vojáků už utekl, takže jestli udeří po druhý, tak je to docela blbý už. Já si myslím, že tohle nevyhrajeme. Mečaři! Ty srágoro! OK, bonus nebude. To je samozřejmě tím, že jsem zmršel ten meč, no. Jako, no, je to znát. Jsme teďka uděláme ten superový look a... A hele, vidíte, bonus bitevní. Dělová koule. Tak, jsme na půl cesty ke štítu. Ne, jsme, no, jsme u štítu, super. Jsme na půl cesty k sekře, OK. Co by se rád pošťáku? Vypadal jak pošťák, ale spíš to bude obchodník. Jo, je to obchodník. Kdyby si něco koupil, no tebe jsem potřeba minulý, nebo loni, když jsem, loni. Včera, když jsem chtěl udělat ten super meč, tak. Jdeme se do obchodu, jestli máme dostatek. Dostatek, jo, ani se stejně nemůžu koupit ten. Železo. Ale mohl bych se možná koupit bronz. Uvidíme, jestli nebude. Tak. Look. A můžeme dělat železný luk, výborně. Tak, abychom to urychlili, tak to tady trošku rozmícháme. Ten oheň hoří podstatně intenzivněji. Jsme dokud nepřijde druhý zákazník, respektive to stihneme. Tohle bude moje mistrovské dílo. A mečík. Bronzový. Tohle zvítězíme. Tuhle bitvu zvítězíme, už to vidím. Tak návrat. Roztáhnout tohle musí. Tohle už máme v oku, tohle trfím skoro vždycky. Tak, speciální díly. Uvidíme, jaký bude mít bonus tenhle. Perfektní. Skvělý. A hele, pět pánečků útoku pro všechny vojáky, no tak to je hustý, to jsem si pamatoval, tohle zbraň. Tuplem vyhrajeme. Tak dostal jsem bonus za to, že jsem udělal epickou zbraň. Těch zbraní se podíváte do designu, tak je několik, samozřejmě máte spoustu různých druhů zbraní. A když já mám odemčeno všeho jeden, takže 1%, takže jich tady bude stovka, jestli dobře. Počítáme, jestli je to přesné, máme tady další ptáčka, tady převažujeme kurňa. Tak ptáčku, kdybys chtěl luk, viď? Bronzový. Pum, to je o to trefit tu první, jo, a když trefíte tu první, tak to ostatní tady už vymlátíte nějakým stylem, ale... Tak, super. Ale jo, uděláme ti super meč. Mrazí, kde se tady mrazivý smutek? No, možná už bude takový overkill docela s těma zbraněma. Musím nějak šetřit něco na pozdějic, možná. A nějak nepřevařím, OK. Naprosto precizní. Bude takový běžný bronzový luk. Ale bude ode mě, že bude perfektní. Tak, že je trošku nakřivo, ale dobrý. Tak, teďka uvidíme bitva. Jak dopadne. Velký bonus. Dělali jsme to velice rychle. Zavíráme. Pojďte do nich, chlapci, máme tady tu dělovou kouli, takže je rozdrtíme jako svině. Jo, nemá šanci naprosto, vidíte, že ten luk vydrží úplně všechno, tady to byl tenhle. Nemá šanci. Pojďte dělat diamantové meče a zlaté luky a...
Pak taky budete mít zákazníky, který budete naprosto nesnášet, protože budou chtít dělat, abyste jim dělali ty palcáty, a ty jsou naprosto nejhorší. Na to se připravte. Budete chtít, aby vám chodili lidi se štítama, protože štíty jsou naprosto úžasný. Štíty akorát namalujete a je to. A super bonusy. Víte, že nás byla ještě půlka životu, že bychom dali ještě 4 nepřátelé, to je v pohodě, tak. Tak, co nám z toho plyne? Komu říkáš plyne? Reklama. To je všude. Jak dlouho ještě budeme čekat? No a tady to je vidět. A dvojitá sekera, nová zbraň. To bude zajímavé. Přeskočit. Tak, design. Mám tady nový design. No, luk Poseidona. Víte, že na to máme naprosto všechno, kromě zlata. Sekera. OK. Nicméně to by bylo ode mě vše k této hře. Sami si to vyzkoušejte, sami zkuste popisky informace, hlavně odkaz naleznete v popisku videa. Určitě je to úžasná hra, pokud se vám líbily tyhle první 3 dny, bude se vám líbit zbývajících 69. Nebo kolik jich tam je, samozřejmě. Určitě pokud vás to chytne na poprvé, bude vás to bavit těch zbývajících 7 hodin, které jsem to hrál, a tahle hra víceméně. I když ukončíte příběh, tak můžete pokračovat dál, takže veskrze nemá konec, můžete odmykat nové designy a bavit se. Tohle hra je naprosto návyková, je naprosto úžasná a vlastně i na těch webových stránkách, na kterých to hrajou, má 99%, což je maximum, stovka tady ani není, takže tato hra je veskrze oblíbená, naprosto úžasná. Doufám, že se vám líbila v mém podání, doufám, že se vám bude líbit, až budete hrát sami. Já vám děkuji za pozornost a Jack Smith, ahoj. To nedávalo smysl.